Jaká je vaše motivace být prezidentem? Co je vaší největší devizou? Tak ta moje úplně vlastně taková ta prapůvodní motivace je to, že jsem v té době covidu z nějakého důvodu naznal nebo nabyl pocitu, že už nikdy nebudu vystupovat a já mám rád živý publikum. A chybělo mi to, prostě strašně mi chybělo, já ty online věci a to všechno sice dokážu, ale nebaví mě to, já rád vidím publikum. Tak jsem se rozhodl, že budu aspoň vystupovat po parlamentech, na vládách nebo na zasedání NATO. Na to se vyloženě těším. No, tak to byl úplně ten prapůvodní jaksi impuls k tomu a dál samozřejmě je strašně pálí taková prapodivná netečnost k tomu, jak je to všechno, tak říkajíc na pytel, slyšíme to ze všech stran. Že jo. Já když se teď potkávám s těma lidma, sbírám podpisy, objíždím občas ty podpisové místa nebo na představení. Úplně. Vlastně upřímně musím říct, že jsem překvapený, kolik lidí to zajímá, co si jakoby o tom myslím a kolik lidí zůstane třeba hodinu po představení se mnou a mají různý dotazy a diskutujeme spolu. A vždycky se vlastně dobereme toho, že je velká nespokojenost, jak říkal Václav, blbá nálada, taková ve společnosti je to všechno špatně, jako, a teď nemyslím peníze, jo? Většinou se to vždycky potom smrskne na to, že lidi mají málo peněz, ale tak to není, jo? Oni jsou nespokojení s tím, prostě jak to je, ten stav věci, jo? Že je to všechno taková podivná šmelina, kde si cosi a malá domů a zkrátka dobře, ten stav té společnosti je prapodivný. A to je zvláštní věc, že vlastně to má 99% lidí takhle. Rádi by chtěli nějakou změnu, ale ideálně, kdyby tu změnu provedli ti, kteří to tam dělají už 30 let a jsou s nimi aktuálně nespokojení. Jo. Takže to je taková zvláštní schizofrenie v tom, že oni mi řeknou, pane Knor, vy to myslíte dobře. Jako ty vaše názory jsou správný, dobrý, já s tím souhlasím, ale takhle se to nedělá. Jako možný kandidát na prezidenta jste, doufám, připraven na zahraničně politické otázky. A tak se vás ptám, je zde spíše Krakonošovo nebo Trautenberkovo? No, mělo by tu být praotce Čechovo, že asi myslím já, takže pro mě je to docela jednoduchý, Krakonošovo, no. Je to jako, já mám třeba, co se Evropy týče, jo, se mi to stalo taková věc, že já budu ten covidový prezident, aniž bych chtěl, protože to je jenom zlomeček toho, co mě trápí a možná, že to byl ten hlavní impuls, protože jsem nabyl dojmu, že už to jaksi nikam nevede, ale třeba Evropská unie, to je taky velký téma pro mě, který já jako shrnu do jedné věty, abych o tom dlouho nemluvil, že já tvrdím, že Česká republika jednoznačně patří do Evropy, ale nepatříme Evropě. Prezidentský úřad má být důstojný. Jsou s vámi korunovační klenoty v bezpečí? Netrpíte na virózy? No to je taky podivnost, že jo. Ten úřad by měl být důstojný, ale někde se to vzalo. Já nevím, jestli jste viděl toho současného prezidenta, kde lidi nabili dojmu, že by prezident měl být důstojný, kde vzali ten obrázek. A jako, samozřejmě ano, měl by být a budu důstojný a slibuju, že v tom úřadu nebudu mluvit prostě a nikde na návštěvě neukradnu propisku. Vládnoucí vrstvy Čechů mají historickou tendenci lézt do zadku domnělým větším bratrům. Rakousko-Uhersko, SSSR, USA. Prolézáme se výše nebo hlouběji? Upřímně, takhle jsem nad tím nikdy nepřemýšlel. Já se starám jakoby sám o sebe. Myslím si, že to bychom měli lidi naše zase naučit. A oni za to nemůžou, jakoby, že prostě je politici zneužili k tomu, že vždycky před volbama klientelisticky rozdělí někomu peníze a budou potom doufat, že dostanou ty hlasy. Tak já třeba tvrdím a říkám a myslím si, že tam bych chtěl, ne že dovést, to se mi určitě nepovede, protože to je běh na dlouhou trať, ale minimálně vykročit tím směrem, aby vláda, protože je to vláda, která tady dělá tu politiku, prezident je trošku jako jiná záležitost, ale ta vláda by tady, nebo vlády by tady se měly snažit vytvořit optimální podmínky pro to, aby každý z nás měl šanci se o sebe postarat sám. To si myslím, že je to gro. A bude-li někdo v úzkých, jakože bude, protože v životě se dějou věci a člověk se ani nenaděje a je na tom moc špatně, anebo prostě někdo nemá ty možnosti, tak tím lidem samozřejmě náš stát rád pomůže.
protože jsme moderní, sofistikovaná společnost z 21. století, o tom jako nemusíme diskutovat. Ale naučit ty lidi, že jejich úkolem je o sebe se postarat, je podle mě dobrá věc. Navíc si myslím, že když se to naučíme, a říkám, to se nestane mým zvolením, tak je třeba začít žít, začít se tak chovat, začít tak učit, začít jít tak příkladem, protože to bychom měli vidět ty příklady, tak si myslím, že nakonec, až vyroste další generace nebo možná další dvě generace lidí, kteří budou zvyklí se o sebe starat, tak si myslím, že budou mít lepší pocit než teď. Že my jsme pořád tak nějak jako v té společnosti podivně naštvaní na to, že stát nám něco udělal. Ale já třeba si myslím, že se stýkám s lidma a je nás poměrně velká skupina, kteří od státu nechtějí nic. Vlastně jo, chtějí, aby jim dal pokoj. Protože se o sebe dokážou postarat sami. A dokonce by i rádi zaplatili daně, ale chtějí za to mít nějaký svůj klid. Vůbec nezpochybňuju, že ti, kteří na tom jsou zdravotně nebo jakkoliv špatně, že potřebují naši pomoc, že jo? Ale je to v pořádku. Ale byl bych rád, aby ti, kteří chodí do práce, to jsou všichni ti, kteří to tady platí, jo? To je každý, kdo chodí do práce, a aby cítili, že jsou pro ten stát hodnotní, že ten stát je má rád a že ví, že jsou to oni, kteří tohle všechno umožňují, že oni umožňují ten sociální program. Oni za to nic nechtějí, stačilo by je poplácat možná občas po zádech a nešikanovat je nesmyslama, když přijdou na úřad a za všechno kolik 3 000 nebo 2 000 a tady potvrzení a tamhle to my víme, pane, jak to je, ale dojděte si na jiný úřad a přineste nám potvrzení. Zkrátka, aby ten stát byl na ně milejší, aby ho měli rádi, protože když ho budou mít rádi ten stát, a ten stát bude náhodou někdy něco potřebovat, no tak oni mu samozřejmě pomůžou, protože budou cítit, že ten stát je jejich. A tady v tom já třeba vidím úplně jinak tu roli toho prezidenta, kde se říká, všichni říkají, že prezident reprezentuje, což je v pořádku. A já s tím souhlasím, myslím, že to je jeho funkce. Ale třeba já bych byl prezident, který by začal reprezentovat hlavně dovnitř. Protože si myslím, zvlášť po těch 10 letech, který jsme teď měli, tak by bylo dobré, aby jsme měli zase prezidenta, který nenaštve, jen ho vidíte. Jo. Takže já chci opravdu obět, byl bych rád, kdyby se mi to podařilo, v úřadu bych objel opravdu všechny okresy. Že se tak říká, že ten prezident je degradovaný na pokládání věnců, tak já bych rád pokládal ty věnce. Myslím si, že v Horní Dolní nebo tam nebo onde je důležitý, že tam přijede prezident třeba na taneční zábavu, vypít 2 piva nebo na městské slavnosti nebo položit věnec. Protože ty lidi pak budou vědět, že ten stát o nich ví. Co byste jako potenciální budoucí vrchní velitel ozbrojených sil řekl ministrině, která se za vašimi zády vypraví do Ameriky nabízet základnu, čímž překvapí i samotné Američany? Řekl bych jí, už to nedělej, nejdřív se s náma poraď. Představte si, že jste v prezidentské superdebatě a zbyli jste na sebe s řepkovým magnátem Andrejem. Jaká bude vaše taktika, abyste z debaty vyšel vítězně? Aha, no tak já chci nabídnout prostě sebe, že jo. To je věc, kterou ostatní nikdy nabídnout nemůžou. Jo, já zase nemůžu nabídnout to, co nabízí Andrej Babiš, jo, člověk měl být férovej. A, no tak já to hlavně necítím jako soutěž, to se všichni furt ptají na tohle, to je takový zvláštní dotaz, a jak koho čím porazit, tak já nemám v plánu nikoho porážet, mě bohatě stačí, když vyhraju. Jo, vyhraju tím, že nabídnu ten svůj jaksi náhled na věc, protože tak volební program prezidenta upřímně proč ne, já zrovna na něm jako usilovně pracuju, já si s ním přijdu, mám krásné věci, já chci napravovat některé věci po Zemanovi, co se třeba mu nepovedly, on nám slíbil, po pražské zoologické zahradě slíbil, potažmo nám všem, že v Číně nějak vyhandluje tu pandu, dokonce jim za to dal toho Krtka, že jo, našeho, no a panda nikde, a tak já bych chtěl třeba vrátit toho Krtka, jo. To by přijde jako docela dobrý. A volební program a už jsem domluvený v pražské zoologické zahradě, že ten Krtek, až oni ho vrátí, bude potom v tom prázdném pandím výběhu, takže Pražané se budou moci podívat na krtčí výběh. Zpráva ze CNN Prima News z minulého týdne.
Rusko má u Krymu dva bojové delfíny. Může Česká republika konkurovat také nějakými bojovými zvířaty? Doporučoval byste to? 100% máme určitě dobře vycvičený kokršpaněli a jednoho jezevčíka a 5 pražských krysaříků. Poslední dobou se ve světě rozmáhá korespondenční hlasování. Už máte předtištěné korespondenční hlasy? Já s tím mám problém trošku, protože korespondenční hlasování je pro mě trošičku tajemná věc ve smyslu tom, bojím se toho, protože to zneužití se skoro nabízí. Takže si myslím, že jako jo, já rozumím tomu, že každý by chtěl volit, no tak ať si na to udělá volno a přijede volit, anebo ať volí někde na ambasádě. Vím, že to mnohdy je v Austrálii jet 3000 kilometrů někam odvolit. Chápu, že to je nepříjemný, no ale tak prostě v životě to tak chodí. No. Nic není optimální. Jak se liší vystoupení v prezidentské debatě od stand-up komedy? Je v tom nějaký rozdíl? No to teď aktuálně zrovna řeším. Samozřejmě je to velký střet zájmů, vlastně by se dalo říct. Jo. Tak já jako s tím teď bojuju. Tak a to je možná takový příklad, že dokážu taky ukázat tady, že jsem vlastně už zkušeným politikem, protože mě často vytýkají, že nemám žádné zkušenosti, ale třeba zrovna v tomhle případě tohohle střetu zájmu jsem se poučil u těch zkušenějších politiků a političek přede mnou a vyvedl jsem to své představení do svěřeneckého fondu. Takže teď patří manželce a já v tom jenom hraju a nemám s tím nic společného. Takže takhle jsem to vyřešil já, už to udělali lidi přede mnou a myslím si, že je to správné řešení. No a samozřejmě je to problém jakoby pro komika. Teď to opravdu na každém představení to s těmi diváky i sám v sobě řeším. Protože přece jenom jsem stand-up komik, měl bych reagovat na aktuálno. Není to samozřejmě podmínka, ale čeká se to. No a zároveň jsem taky ten prezidentský kandidát, nebo kandidát na kandidáta, já to rád říkám takhle, protože ještě nemám ty podpisy, tak se zatím ucházím o ty podpisy. No, tak je to takový složitý, no, jako je, kdybych přišel sám na sebe, já na představení, což já dělám, ne, že bych na sebe chodil, ale hraju představení, na který bych šel, jo, což je prostě moje takový to moje know-how, že si dělám ty věci, které baví mě a mám štěstí, že na to chodí i jiný. Tak já bych třeba, mě by to zajímalo, jo, co ten komik o tom řekne. No a tím, že jsem to vyvedl do toho svěřeneckého fondu, tak mám samozřejmě otevřený ruce jako komik. Můžu jít tomu kandidátskému Šaškovi pěkně po krku. Takže to dělám chviličku, ale neotravuju s tím. Zase další věc, jo, lidi si koupí, diváci si koupí vstupenku na představení a ne na předvolební debatu. Jo. Takže jako řeším to. No. Je to samozřejmě taková složitá věc, ale myslím si, že už jsem to v sobě vyřešil. Že já samozřejmě občanům můžu slíbit, že potom ve funkci samozřejmě budu jako seriózní. A to i v případě, že třeba budu na vládě jim něco vytýkat, oni se budou smát, tak jim klidně řeknu, nesmějte se, to není sranda. Jo, už to přestává být legrace nebo tak, takže to jsem připravený. No ale jinak jsem stand-up komik Miloš Knor, který taky ještě kandiduje na prezidenta. Jako komik si můžete dovolit říkat, že král je nahý. Můžete slíbit, že s vámi bude sranda i po nástupu do prezidentského úřadu? No nemůžu, protože nevím. Nevím, je to pro mě neprobádané území, nedokážu si představit další, jak to vlastně bude. Jo? Další věc je, myslím si, že taky odsud až podsud. No samozřejmě, byl bych rád, aby všechny moje novoroční projevy a všechny možné poselství byly pozitivní a veselý, to určitě jo. Myslím si, že není třeba být u všeho za každou cenu třeskutě vážný, ale že bych vyloženě si chystal třeba zábavné vystoupení na 1. ledna, tak to určitě ne. Já jsem samozřejmě komik, a možná se jako spoustu lidí myslí, že jsem pitomej a spoustu lidí asi má i pravdu a zase jsem tak úplně blbej, jak vypadám, takže dělal bych to solidně. Vysocí ústavní činitelé nabádají lid, aby více práskal. Je to v naší zemi vůbec potřeba? Není to nošení dříví do lesa? No, myslím si, že to je takový zvláštní posun už od toho vlastně
od toho covidu až do této situace, je to, na co jsem už narážel na začátku, že by bylo dobré naučit lidi, aby se o sebe starali sami. A mám pocit, že jsme tady lidi naučili k tomu, že se o ně v každé situaci někdo postará. Jo. Máme rýmu, nebojte se, stát to vyřídí. Jo. Jo, je tu nějaká nákaza, stát se o vás postará. Jo. On se postará tak, že si půjčil bilion od nás, jo. To je taky taková dobrá fligna. Stát si půjčil bilion a my to vrátíme. Jo. A za ten bilion nám řekli, vy si kupte respirátory a vy se chraňte. Jo. Tak to si myslím, že je totální selhání toho státu a ta nedůvěra v ten stát je už značná. Ve všechny ty odborníky a všechny ty lidi, kteří k tomu vždycky zaníceně něco měli, všechno se ukázalo, že je vlastně lež. Buď to teda jakoby lhali rovnou, tak zaslouží zavřít, nebo to nevěděli, tak zaslouží vyhodit. A to je takový paradox té doby, že zatímco Miloš Knor, fašistický dezinformátor, nakonec měl ve všech dezinformacích pravdu, a oni, ti jejich odborníci, měli ve všem lež. To je to taky nový slovo, jsem se naučil. Politici neříkají lež, nebo lžete, ale říkáte nepravdu. No, to je takový sofistikovanější, takový příjemnější. Jo. Jo. Takže oni tvrdili, že když se člověk bude očkovat, tak neonemocní, pak nikoho nenakazí, nebude to přenášet, pak nezemře. Jo. Nakonec se ukázalo všechno, že prostě nic z toho není pravda. A já jsem pořád dezinformátor a oni jsou pořád odborníci. Což prostě ty lidi vidějí. Jestli oni si potom řeknou někde na uzavřeném jednání, kde už nemají pak tam ty respirátory, protože ty se vždycky nosí jenom před kamery, jestli si potom řeknou, děláme to dobře, je to možný. Ale to já bych právě chtěl být prezidentem, který jim řekne, neděláte to dobře. Já jsem tady prezident za ty lidi. Jo, to nám ústava vlastně hned na začátku je napsáno, že státní moc v České republice vychází z lidu, lid tuhle moc vykonává prostřednictvím moci zákonodárné, výkonné a soudní. A já se nabízím, že tomu lidu bych na tohle dohlédl. Kdo je vaším prezidentským vzorem, ať už domácím nebo zahraničním? Ronald Reagan. Protože je dobrý. Já si myslím, že Ronald Reagan byl výborný člověk, samozřejmě se osobně neznáme, že jo? To je taky taková věc, jakože no, co k tomu můžu říct, no, byl by sympatický vždycky, no. Myslím si, že to byl dobrý prezident, no. Proč má stát najednou potřebu dívat se lidem do hlav a určovat, co je pravda a co je lež? Já nevím. Já mám pocit, že oni sami neví. Jo, já jako fakt tohle to mi úplně uniká, tohle to nechápu. Oni si opravdu, někteří lidi myslí, a vážně, já jsem s nimi mluvil, že by měli nám, ostatním, nám jako pitomnějším, vlastně to přefiltrovat a říct nám, co je správně, co máme číst, a čemu máme věřit a co ne. Co není pravda, co je lepší pravda, co je horší pravda. Jako momentálně teď třeba je válka, že jo, teď se tady řeší ty dezinformace, no ale zapomíná se na jednu důležitou věc. Je válka, že jo, dezinformace na obou stranách, na všech stranách, běží na plný pecky, protože je válka, že jo. To tak je, ale já bych si s dovolením ty věci vybral sám, jo. Výsledek tohohle všeho je, že lidi nevěří vůbec ničemu, jo. To je, jako aby mi někdo vysvětloval, že tohle je fake news, nebo mě lidi třeba říkají, že já jsem dělal ty tiskovky z toho domečku a tam jsem navrhoval různé věci. Naprostá většina z nich potom vstoupila v platnost a mě lidi vytýkali, že jim to jaksi dávám do hlavy, jo, tím vládním činitelům, ale tak to prostě není. Lidi musí přece odfiltrovat sami, co je legrace, co je satira, co prostě není pravda, protože nám nic jiného nezbývá. V roce 2011 prostě zabili Muhammada Karáfího, protože veškerý tisk a všechny média celého světa informovali o tom, že se chystá na genocidu v Benghází. Dali mu ultimátum, který on splnil, ale stejně ho zabili, protože veřejné mínění celého světa už bylo díky novinářům tak nakloněný k téhle akci, že to radši udělali. Následným vyšetřováním se zjistilo, že nic z toho nebyla pravda. Stejně tak jsme v Iráku neodhalili zbraně,
hromadného ničení. Takže já tomu rozumím, že lidi ke všemu přistupují s velkou skepcí, protože mají prostě pravdu v tom, že nic není pravda. Kde se bere takové to, dávali to v televizi, tak to musí být pravda? No tak to už říkala moje babička, ta vždycky říkala, bylo to v novinách, nebo hlásili to v rádiu. Jo, teď k tomu samozřejmě v posledních letech byla televize, no a teď bylo to na internetu. Že jo? No. No to tak je. No. Na světě je teď momentálně něco málo, přes 4 miliardy uživatelů chytrých telefonů. Jo. Ale to je statistika, je to pravda. A jiná statistika zase říká, že na světě je jenom miliarda chytrých lidí. To znamená, že 3 miliardy debilů berou denně do ruky zařízení, které je výrazně chytřejší než ten uživatel. Že? Jo, no tak jak asi blbej uživatel ovládá chytrý zařízení, no blbě, že jo? Jo. Ale pozor, na světě je taky milion extrémně chytrých, nadprůměrně chytrých lidí. Takže byla jenom otázka času, než někomu z těch chytrých dojde, že pomocí těch smartphonů by se dali parádně nechat ovládat ty debilové, že jo? A vznikly sociální sítě. A tam to je. Jako počet debilů na planetě je konstantní. Jo? Ty tu byli vždycky, jenže teď mají neuvěřitelnou možnost ty svoje debility hlásat celému světu. Ale co ještě horší je, že svět jim dává zpětnou vazbu, že to někoho zajímá. A prostě jsme v téhle pasti a to za nás nikdo nevyřeší. To si musí každý vyřešit sám v sobě. Proto já třeba jsem zakladatelem hashtagu Hating Myself. A sám sobě občas píšu jako škaredý věci, abych lidem ukázal, že se z toho nestřílí. Já vůbec nevím proč, ale možná, že to ty lidi ani tak nemají, ale čteme v médiích, že někdo něco napsal a teď schytal kritiku. Jo? A já se na to třeba díval a 30 lidí mu napsalo, že je blbej. Jo? No tak přece se nebudu hroutit z toho, že mi nějaký cizí lidi píšou, že se jim třeba nelíbí můj humor, to mi ani nemusí psát, já to vím. Já vím, že nedělám humor pro všechny, já dělám humor pro svoje diváky, pro ty, co se jim to nelíbí, no zase někdo jiný. Že jo? A měli by to vědět, já mám pocit, že se zbytečně tady šponuje jako to, že někdo napíše něco na Facebook a cizí člověk mu napíše, že se mu to nelíbí. No tak bože, ať píšou, já je sám vyzývám. Pište mi ty nejhorší věci. Je blbec zbraní hromadného ničení? Nevím, no. Já si spíš řeknu takovou věc, to se teď jako, kdy každý řekne, že má rád chytrý humor, jo. Jo, to prostě, ale upřímně je někdo, kdo má rád blbej humor jako, a říká to o sobě. Jo? Jo? Všichni mají rádi, každý blbec má rád chytrý humor. Úplně každý má rád chytrý humor. Jo? I ten, co mám pocit, že jako neumí do pěti napočítat, tak ale má rád chytrý humor. Jo? No, tak si myslím, že jo, no, že blbci mezi náma asi jsou. No, tak jako, nevím, ale slibuju teda svým voličům, že nebudu hromadně ničit. Chcete něco vzkázat ostatním kandidátům na prezidenta? Hodně štěstí, vyhrajte to. Chcete něco vzkázat občanům? A občanům nebojte se. Tak to bych možná řeknu i do kamery. Nebojte se, bude to dobrý. My jsme dobrý národ. My jsme národ a opravdu špičkových lidí. Křižíka, my jsme národ Masaryka, Václava Havla, jsme národ. My jsme národ, ale taky Franty Kocourka třeba, nebo Karla Gota. Jako my jsme fakt dobrý, jo. Tak si myslím, že bychom měli spolíhat sami na sebe, protože my to umíme. Jenom je třeba nám tak trošku rozvázat ruce a nevymlouvat se pořád na to, že to za nás rozhodnul někdo jiný někde v Bruselu. Že? Protože my jsme taky ten Brusel. Jo. A to já říkám, jestli se něco nepovedlo v té Evropské unii, jakože se některé věci nepovedly, no tak je třeba si to přiznat a opravit to. Já v tom žádnou tragédii nevidím, takže hlavu vzhůru, bude to dobrý.